že to tam nespadne, Niky, hodně. Jo, mám Nebo deštník. chceš jít nahoru tamhle? Asi jo. Tak pojď. Ale koukej na tu loď. Masakr. No, tady se chodí, že jo? Jo, tak jdem. Tady neuvidíš ten, tak nahoru. To neupadne, ale. Jo. Ještě? No. Tak jo. To máš zábradlí, jo? Tady je takové zábradlí. Kde? Tady je to zelený. Jo, vidím. Tam nespadne, Niky, jo? Jo. Já ti budu taky deštní. Dobře. Ještě kousek. Tak jo. Tady vlastně vzniká botič tadyhle, podívej se. To je vlastně hladina vejš než... Jo. To je vlastně celý ten půlkruh jakoby. To je docela masa. No, že to tam teče, že jo, to je hluboko pod hladinou Vltavy, že jo. Ale vem si, že to dole vlastně, tam jak je ten nájezd, tak tam je nábřeží, že jo. To je vlastně celý tohle pod vodou. Říkám, tady jsme chráněný, tady ještě věc vysoká. 3-4 metry. Ale k nám by to stejně nedošlo, my jsme jako u Vyšehradu. Oproti tomu, kde my jsme dobrý, no. Kde máš lavičku tam, ale no jo, počkej, to přiblížím. Ale tamhle Slíkov a Troja a tam je pod vodou. Florenc, to už je zavřený. Florenc taky? Metro, ještě pod vodou. Metro taky. Tam je to na úrovni, že jo, tam se to vyleje. Troja, zoologická, už jezdí tramvaje, vlaky. To je dobrý. Má počet sport, tady je zatím zapeří. Tady vlastně přitejká tam někde Berounka, že jo. Tady je ta císařská louka, ta je taky docela pod vodou. Myslíš? Jo. To je jak jsme jeli kolem té lodičky, že jo, jak jsme tam dojeli. No, ano. No, jak jsme jeli na té lodičky. A na druhé straně, jo, to bychom museli obejít, co? To je stejný, tam je Karlův most, ale tam taky, tam už je to pod vodou naproti, jak jsme